Je tady. Sice ta nejslabší, ale je to tady. Nevadí. Vytáhni ho, vytáhni ho! Dej mu, dej mu, pomož mu! Dej mu! A hej, ta ruky, jedem, jedem! Dali to, je váš! Je váš, vemte si ho, holky! Vemte si ho! Kouřil! Nebude kouřit, my budeme kouřit! Nebudeš kouřit! Já úžasným zvukařem, těma DJem, úplně vším. Dávám jak svině. Dáváme, dáváme, dáváme. Duo, duo, duo. Spektikulár. Dobrý, dobrý, je to fajn. Dám paláka. Ano.